Teď vyčistím nubukové boty, stejně se čistí i velurové nebo semišové. K čištění používáme přípravek Solitaire Combi Schaum, který nanášíme první na houbičku, poté odzkouším na méně viditelném místě, jestli nepouští barvu. Vidím, že nepouští, tak pokračuji dál. Čistím vždy celý pár, nikdy ne jednu botu. Čistící pěna zároveň vyživuje materiál. Botu nechám samovolně uschnout, ne na slunci ani na radiátoru. Nubukovou botu jsem si po čištění nechal uschnout a teď je potřeba ji vyživit a rozjasnit barvy. To docílím přípravkem Solitaire Velour Nubuk Spray. Přípravek nastříkám na botu z 30 cm a nechám zaschnout. Nesestop důkladně vtírám do boty. Mezi podrážku a vrchní část se snažím přípravek více vtláčet do boty. Tam, kde jsou švy, se snažím o to více zatláčet. Po natření nechám botu 12 hodin zaschnout, nejlépe přes noc. Botu mám suchou a naimpregnovanou. Voda se ani nezachytí na botě. No.